Jste tu správně, tady je Rádio Hej a teď živě ve vysílání se mnou Martin Schwarz, to je ten z kapely Porcelain Shirts. Hezký odpoledne, Martine, zdravíme. Kam tě zdravíme? Ahoj, ahoj, do Prahy zdravíš. Zdravím do Prahy. Martine Schwarzi z kapely Porcelain Shirts, pojď nám odtajnit pár zásadních milníků a pár zásadních informací, které se kapely týkají. Tak mimochodem v události jsme už tak trošku nastínili i to, že už kapela má i CD. Ale jinak, Martine, pojď několika stručnými popisky a větami kapelu Porcelain Shirts představit. Jak jste na tom? Kolik vás je? Co máte za sebou? A tak dále. Tak už môžem, hej. Som v tom v zásade len ja zatiaľ v tomto bode, pretože ja som si to vlastne všetko tak ako napísal, zložil sám a jak to robím popri robote, tak som a ešte popri tej korone hlúpej, tak som to nejak na akoby plnú živú kapelu zatiaľ neupgradoval, ale toto je určite v pláne. Takže zatiaľ som vlastne ja ten hlavný spevák, autor všetkého. A čo sa týka toho CDčka, tak to ako som nenahrával všetko ja, lebo to by som sa zbláznil. Ale to nahrával vlastne pre mňa Tomáš Raklavský z Modern Day Babylon. A urobil to teda peckovo, vokály som si potom som si ponahrával ja. Mm-hmm. No, o CDčku byla řeč, když, nebo takhle, než si pustíme skladbu, která mimochodem už má i klip Porcelain Fate, je to tak? Už je i klip tyhle ty skladby. Tak si pojďme říci několika slovně, jakým způsobem vlastně ty vystupuješ, nebo jakým žánrem by se spojovaly, když u mě je známo, že já žánrování obecně nemám moc rád. Ale co jako hraješ teda sám, když zatím seš v tom sám? Co je ti bližší jako? To je výborná otázka, na to je krásné slovenské slovo mačko-pes, to je pravděpodobně. Pravděpodobně má obdobu kočko-pes. Mňa by to nudilo, keby to bolo stále to isté. Takže ja si to skladám tak, ako to zrovna chcem. Takže chvíľku je to punk, pretože proste za mladí sa chodilo na punkové koncerty, moc to nestalo, bolo to super. Chvíľku je to metal, pretože som mal strašne rád a stále mám rád také tie úplne klasické power metalové veci, ako Halloween a Gamma Ray a tak ďalej. A rôzne vplyvy inak sú v tom, ale ja sa snažím, aby tým pojitkom bol ten môj hlas a snažím sa, aby to bola tá devíza toho, že to je vlastne rôznorodé, že to není nuda. Potom je ale problém vybrať nejakú skladbu, aby niečo reprezentovala, pretože vlastne žiadna nereprezentuje ten zvyšok. Jasne. No, tak trošku mne to evokuje nálady, tak máš náladu trošku ponurejší, třeba dáš si metal, ne? Je trošku lepší, dáš si punk, tak to asi je možná trošku veselější rytmy. Ale proč ne zase, tak multiinstrumentalisti a multižánrově bychom se mohli chovat na té umělecké scéně téměř všichni. Je pravda, že jsem tě hodně obdivoval, když jsem třeba i viděl ten klip k skladbě, kterou už teď pouštím a která už teď jde pode mnou. Porcelain Fate, prosím tě, žena, muž, trošku rozebereme v dalším vstupu za chvíli, o čem vůbec má být ten klip obecně. A podíváme se taky na plánování, co máš ještě ty s kapelou samou sebou ještě v plánu. Vydrž s námi na Hej zatím, díky. Jasně, čekám, čau. For hire, all smoke, no fires. She can't be seen until it's too late. These sheets are vacant, the bedroom's all dire. She came to shatter my porcelain fate. Now explosions of silver are overdue. The sky will surely disown. Smoke no fires, she can't be seen until it's too late.
three sheets are vacant, the bedroom's all dire. She came to shatter my porcelain affair. Now explosions of silver are overdue. The sky will surely disown you. Your mocking comfort is rude and cruel. The ground must quickly swallow you. A teď taky Martin Schwarz z kapely Porcelain Sherets. Peli, je na to zatím sám. Martin, ještě jednu hezký odpoledne, zdravím tě. Ahoj, ahoj, tu jsem. No tak prosím tě, teď je otázka, která ještě nezazněla. Jak dlouho vůbec funguješ v tomhletom režimu, který vyžaduje vlastně takovou tu, takovej ten, dá se říct, full service tvý strany, aby fungovalo. Tak textařina a tak dále, jako takový. Já si to tak píšem dlouho, už od střednej si ty pesničky píšem. I povedzme, že těch prvých, já nevím, několik rokov to byly nie moc dobré výtvory, ale teraz tak nějak jako jsem doštudoval, začal jsem pracovat, tak mi to umožnilo, že jsem si mohl toto vlastně nahrát a splnit si tak jeden sen, že mám CDčko, které tu po mně zostane. A takže píšem dlouho, ale na tom verejného prezentovania sa, tak to som ešte len na začiatku. No, tak zůstane tady po tobě určitě kvalitní materiál. Krom toho taky ještě minimálně jeden klip, o kterým vím, pro celý Fate. To je skladba, ke který právě klip náleží a souvisí s tím. Pro celý Fate, ten klip jsem viděl. Prosím tě, co to je za příběh? Muž a žena? Nějaký téma? To se tě týká? Je to, už ono sa to dá interpretovať různě, je to... Povedal by som o strate viery, nie nutne v Boha, ale môže to byť vo vzťah alebo v nejaké lepšie zajtrajšky, v to, že všetko bude dobré. Dá sa to interpretovať rôzne. Ten klip sme cielili tak, že som tam ja, sú tam dve tie slečny, to sú zboristky z rockopery. A áno, je to vlastne o, dá sa povedať, takom strate tej viery v to, že to dobre dopadne, že proste sa to rozpadne, všetko sa to rozbije. Ona aj tá pesnička má na konci, že ona je to taká balada a potom na konci je taký skoro až ako metalcore-ový drop, kde sa to poriadne sa to zostri, poriadne to tam nareže. Takže to je také vyvrcholenie tam.
My jsme řešili před chvílí téma ty rock opery, ty jsi říkal jen tak skromně, já jsem jenom tak sborista tam pro Prokopeře, tak já to na tebe takhle trošku prásknu posluchačům. Rock opera Praha, to je téma, kterým se věnovat nebudem, budem se spíš věnovat plánům kapely Porcelain Shirts. Mě zajímá takhle, máš už něco rozděláno teď, ať už klip nějaký novej, anebo třeba nový materiál, s kterým bys chtěl se pochlubit a je-li to publikovatelný a dá se to zveřejnit a není to tajný, tak co by si fanouškům třeba už teď nabídnul jako ponuku, jak se říká u vás? Materiálu je spousta, všetky, jako já mám kludně dalších 10 songů poskladaných, len pravím, to treba zase nahrať a to potrebujem zase ľudí čas a peniaze, takže až na to ten čas dojde. Chcel som ešte jeden klip k tomuto albumu, to by som mohol uskutočniť niekedy v tom lete, ale to je zatiaľ také, že to je plán, nemá to ešte žiaden pevný základ. Chcel som to k nejakej z takých tých viac punkovejších pesniček, čo tam sú, napríklad k False Colors, ale uvidím ešte, ako to pôjde. Takže plány sú veľké, uvidíme, ako sa to podarí. No tak jo, jednou až dvěma vietami, prosím tě, vzkaž pozdrav posluchače naše a hlavne tvoje fanoušky. Je to tvoje nakonec tohoto vstupu a nakonec rozhovoru? Máš prostor? Tak, ďakujem, že ste si to teda pustili. Dúfam, že som vás tou slovenčinou moc nezmiatol. Práve naopak. A snaď sa vidíme niekde naživo, keď to bude možné. Close and Talons, to je věc, kterou už pouštím a jede pod námi. Martine, držíme si palce, držíme tobě palce, držíme palce tomu, abychom si mohli už taky zaspívat a zatančit pod pódiem na živý akci. Měj se krásně. Zase někdo. Děkuji, čau. Falling in.
Radio Hej. Zůstaň s námi a bude ti hej.